Termíny a lokality letošní sezóny 2007 mistrovství republiky největších závodních strojů, tedy v Traktrialu, jsou již známy. Pořadatelé již oficiálně oznámili, že šampionát začne ve dnech 21. až 22. dubna ve známé lokalitě v Milovicích, známé pobytem sovětských vojsk, která zde měla rozsáhlý výcvikový prostor. Následovat bude 12. až 13. května nová lokalita u jihočeského Písku a o necelý měsíc později Ranč Vránov u Sokolova na severu Čech, kde se závodilo již v loni. Tradičně je rovněž lokalita u Postoloprt, která přijde na řadu 11. a 12. srpna. Velmi pěkný a dramatický závod lze očekávat také v pískovně Drnovice u Boskovic. Zde se pojede první dva zářijové dny a připomeňme, že právě zde se již před několika lety závodilo a že jsou zde velmi zajímavé terény, ale v posledních letech se zde nejezdilo. Finálový závod letošní sezóny se pak pojede o posledním zářijovém víkendu, ale v tomto případě není lokalita ještě zcela jistá. Pojede se buď v Ujkovicích nedaleko Mladé Boleslavy, nebo v další zcela nové lokalitě, a to na Moravě, v Šiklově Mlýně. Ten je doposud znám především svým westernovým městečkem a akcemi zcela jiného druhu. Připomeňme ovšem ještě jednu akci, i když ta nebude součástí oficiálního šampionátu mistrovství republiky. Bude jí samostatný závod v takzvaném Extreme Track Trialu, a to v polovině května v tradičních mohelnických lomech u Mohelnice na Olomoucku. Zde se schází návštěvy až 10 000 diváků, což je na Track Trial hodně. Vyznavače tohoto sportu tedy nepochybně čeká zajímavá sezóna. A mimochodem, Track Trialu se budeme pravidelně věnovat i v našem pořadu. Za pár dní se pojede druhá soutěž mistrovství republiky v rally, nového šampionátu, který v úvodu dubna odstartoval valašskou rally. Tratě Hustopečské Agrotec Iveco rally jsou připraveny a jsou z více než poloviny zcela nové. V seznamu přihlášených byl mezi prvními obhájce prvenství a ostatně především úřadující mistr jednodenních sprintů Josef Semerád. Ale nechybí ani jeho v loni největší soupeř Vladimír Barvík ze Zlína, kteří oba pojedou s Evo devítkami. Právě zlínský řidič sanitky v loni na jihu Moravy pěkně zazářil a odjížděl velmi spokojen se stříbrnou medailí a celkově ve sprintech nakonec skončil rovněž stříbrný. Hustopeče ale jistě nebudou pouze duelem těchto dvou jmenovaných. Dále můžeme jmenovat Ludvíka Otto se Subaru Impreza, Eddieho Šlágra, Tomáše Kůrku, Radka Mivku a další slencry, či Jaromíra Tomaštíka se Subaru Impreza. Možná přijede i Trněný s VRCčkem. Chybět nebudou ani historici, kteří třeba na okřižkách chyběli, neboť pro sprinty není letos kategorie historiků vypsána. Přihlášena je favorizovaná trojce historických vozů Opel Kadett Coupé, které obvykle kralují absolutní klasifikací veteránů. A to v jezdeckém složení Zdeněk Tichý, Lubomír Tenkl a Ctirad Hájek. Ale přijede i řada dalších jezdců se škodovkami. To je od nás pro dnešek vše. Doufám, že se vám náš pořad líbil a že se nás brzy pustíte zase. Na viděnou.